Ty, tak jdem na to, casting může začít. Jo, jo. Ale Jay. No. Tady máš vodu. Jo, prdele. Jako abych překvapil játra, vole, nebo co? Máme tu i takovou nádobu na blitky. Jo. Oh, shit. Jsem tam nějaký předčet. Here we go again. To je stání hřeben, jo, víš tak. Jo, to je příjemný. Viděli jste někdy plešou na česaci plešku? Jo. Ahoj lidi, tady Tarja a Jay. Čau lidi! Dneska tu máme Jelly Beans Challenge, nebo jak se to jmenuje. Že je to hodně stará challenge, nevím, jestli to znáte. Tady jsou fazolky, je to inspirovaný nejspíš Harrym Potterem. Jo. Nejspíš asi určitě. A je tam vždycky prostě, jsou tam barvy nějaký, že jo, fazolí. Já mám taky pocit, kámo, že Harrym Potterem se nechala inspirovat i vláda. Minister zdravotnictví je asi jako... Minister kouzel, ne, točky, ne, to učitel, učitel proti černé magii. Boje proti černé magii. Každý rok jde, a tady každý druhý měsíc. Hele, máme tam fazolky. Různě barevné. Tak, máme tu točící aparát. Oh, klasický twister. Točící aparát. To je kolo štěstí. A každá barva té fazolky, to tady vidíte, je buď dobrá, anebo odporná, hnusná na blití. Je to grc. My tady můžeme dneska schytat tyhle ty odporné chutě, buď já nebo Jay nebo oba. Smradlavá ploštice, špinavá voda z nádobí, výměšek skunka, krmivo pro psy, zkažený mlíko, fuj, já nepiju ani normálně, mrtvá ryba, páchnoucí ponožky, suchý z nosu, fuj. Zvratky. No tak to bude konečno. Zkažený vejce. Fuj. Ty krávo lidi, máte se na co těšit. Takže ještě tam není hovno, tyma, to no, jako je tam hovno z kůnka, svým způsobem. A teď jsem říkal, a teď mi řekni, jak tu příchuť udělám. To byl prostě fakt test, kámo. Nebudu to, nebudu to řešit. Za mě stávají skunky a poprosili je, naprťte nám tady do bombónu. Lidi, pokud se vám každopádně video bude líbit, tak dávejte lajky, určitě budeme rádi, když nám dáte follow na našich sociálních sítích, všechny sociální sítě dole v popisku, my to nebudeme protahovat, pravidla jsou jednoduchý, cvrkneme a prostě oba dva si vezmeme tu barvičku a uvidíme, kdo má smůlu a kdo má štěstí, takže užijte si tohle video. Jo, já nechci, jo. Ale střihneme si jen tak z prdele, kdo cvrnká první. Nechci ti vůbec čupapi, muňáňo. Tak pojď, muňáňo. Na tři ukážeme. Raz, dva, tři. Takže jsem vyhrál. Co, no fakt, už se tak chce. Nevím, ty jsi mimo nějaké. Ty jo, dobrý. Může padnout zkažený mlíko nebo kokosový ořech. Ty vole, ne, mlíko ne. Já nesnaším ani normální mlíko. Tak tři, dva, jedna, teď. Já mám dobrou. Já taky, já mám kokos. Nice. No. Takže šťavnatá hruška nebo suchý z nosu. Tak hodně štěstí, Jay. To nešlo ani ochutnat. To bylo okamžitě. Suchý z nosu nevím, ochutnaj, ale tohle z toho. To jsou taky ty lidi, jak bude. Jaký lidi, myslíš? Ty seš debe! To dělá jenom děti, ne? Takže to je ta barevná. Páchnoucí ponožky, no. No, nebudem to protahovat a jdem na to. Ty fruty! Zase ta zelená. Zase ta zelená. Asi jdem u tuhle, je to ona, ne? Tak je to zvratky anebo broskev? Prosím, ať je to broskev, ty vole. Prosím, já se pobliju, jestli to bude zvratky. Ne, fakt, jako jestli to bude gricidlo, tak já prostě vole, se pobliju. Ne. Já mám broskev. To je broskev. Já mám broskev. Je to hnusný? Jo. Já za chvilku budu blejt z tohohle spíš. Než tohohle. Bum a purič. Znova! Tutti frutti anebo stinky socks?
Fuj. Tohle je nechutný do prdele, když tady někdo ti bleje do klína. Já jako napadlo, jak udělali tu příchuť. To vzali jako fotbalisty z kabiny, vzali jim ponu. Ježiši, tady je to vůbec, kam já ti říkám, tohle se na mě bylo a vplyv, hned. Demon. Ne, ne. Psí žrádlo, anebo čokoládový puding. Jo, krmivo pro psí. To je psí žrádlo, by nemuselo být tak špatný, ty ve. A do prdele, ty. Ne. Ne. Já mám čokoládový puding. To smrdilo jako pes. Tak to je tak zlý. Smradlavá ploštice, jo. Nebo opékaný marshmallow. Ty jsi nikdy nežral brouky? Jo. To chutná jak opékaný marshmallow. Jo. Že? Kokonut anebo zkažený mlíko. Jo, ale to jsme měli hned jako první. No ale měli jsme oba kokosový ořech. Čirá bílá, kámo. Já nedám ani normální mlíko, já nepiju mlíko, já prostě nemůžu cítit mlíko, já pliju, kámo. Do. Hej, Jochu, jako fakt reálně si to teďka zved kýblo, ale já to furt cítím v hubě, ty vole. Ale ne, zase fialová. Ne, hnědá. Ty schválně. Já si se trefím. A prosil bych, ty vole, znova čokoládový puding. Kamo! Kamo! Ty jsi to hitnul znova? Jo! Zase psí žrádlo do prdě. Hej, kamo. Já to psí žrádlo mám taky. Jo, už to začalo být zlý. Fuj, jako jo. Nejdřív ti to nedošlo. Mně to začalo být hnusný až po chvíli. Mně to začalo být hnusný okamžitě, když to nebylo dobrý. Fuck, proč to nedáváš psovi, vole? Mně to hnusný. Proč to dáváš psovi, ty vole? Mně to hnusný. To je dobrá hláška ve videu. Co to je? Skunk, ne. Výměšek skunka nebo lékořice? Je to dobrý. Buď je to hnusný jako lékořice, anebo je lékořice hnusná jako skunk? Já nevím, ale mě ten skunk chutná. Já si tak to radši. Ne, podle mě... Neměl jsi skunka! Podle mě jsem měl skunka a chutná mi. Fuj, já mám lékořici rád a tohle nebyla lékořice, kámo. Ty vole, počkej. No, dal mrtvá ryba, ne, mrtvá ryba, no. To není jako mrtvá ryba udělána na pánvi, jako vím, na Vánoce, jako kapr. Ale jako mrtvá ryba, to je fakt mrtvá. Plavená na břehu, jo. Dole, na trávě. Vole. Mršina. Mršina a děti se v tom rejpou klackem. Když jsme spolu byli s Jerem minule, tak mi pouštěl želví prostě rozmnožování. Želvy jak prostě jsou v sobě a prostě si ty vole. No jdeme na to prostě, jdeme na to, že? Ty už to. Tak tohle nebylo dobrý. Teď až mi naběhla ještě znovu ta chuť. Druhá fáze. Ty nemůže ani točit, vole. No, ty vole. Ty bys nemohl být, vole, v té soutěži, vole, tím vedoucím. Černý. Skunk anebo lékořice. No tak teď bych si rád vzal tu lékořici. Tak tři, dva tady. Prosím. Kurňa. Já ho měl znova. Aha. Kámo, a teď mě poslouchej. Tohle lékořice a to předtím, co jsem si vychutnal, byl skunk.
Tak to seš teda pěkný prase. Kamu, ta lékořice chutná fakt jako lékořice, a ne jako skunk. Tohle je lékořice! A to předtím jsem neměl volat lékořici, to byl skunk. Ohohoho! Dobrý no, krejte. Je ten hnusný s tou žlutou, ježiš třeba. Na, chceš to? Já nedám, ty vole. Nebo vem tenhle. Tak šac, úplně na ten vlevo poprvé. No, aha, tak jo. Tak jdeme to? Jo. Hehehe, já mám popcorn. Náhoda by ho dala. Ještě jsem neměl blitky, no. Do prdele, já nechci. Ale kámo, to smrdí. Smrdí to jak svině. Tak tohle je to plošita. To nemůže být marshmallow. Tohle nebyl marshmallow, lidi. Jo, chup. Já mám tu plošticu, jasně. Já jsem jí měl taky, a ty jí. Bílkovou. Ty drž bubu, ty jsi žrát z kůka. Ale on by chutnal. Oh shit. A teď si vyber. Zase mrtvá. Jo, tak jo, na závěr mrtvá ryba, proč ne? Tak jo, ale lidi, poslední fazolka. Jdem na to. Prosím, jahodu a o banánové smutí. Já mám zase tu rybu. Já taky. Já taky, a došla mi voda do prdele. Hej, potomhle už asi nechci být rybář. Ne, ty jsi ty vole odvážný vez do prdele. Počkej, já se vždycky čum, ne, dobe, lejme, kámo. No a pak to tam vrátíš, když to bude hnusný, nebo... I kámo, jenom si k tomu čuchni, ty vole. Co to je? Nevím. To je ze smradlavýho. Jo, to je ta voda, vole. Ty vole, to jsme taky neměli. To jsme neměli, to je, ale... To je voda špinavýho nádobí. Ty vole, ale kámo, to je úplně přesný. Ty seš normální virtuos. Já bych nemohl hrát takovej ten sport, jak tam, vole, šurujou po hlavu. Vůbec, jako. No, ale přeberte si to, jak chcete, my doufám, že jste se u tohohle videa pobavili, pokud ano, budeme rádi za like, dejte nám odběr, followy na Instagramech, na TikTocích, dole v popisku všechny sociální sítě, na Dže, na mě. My se s vámi loučíme, pozdravujte maminku a uvidíme se společně v dalších chlupatých videích. Krásně. Šusáček. Čupa, pimuňa. Já